Well. Ne, mám pocit, že nebyla vždycky. Ani jo, byla. Jo. Ale, hovno, zlatá pumpa. Hovno, měla to začátku. Ok, mám to lečit 20 FPS. Pomalu snajte. Já mi to ani nestaví, kurva. Píče, Scar, ty jsi posrat. A pomalu. Tak tohle je ale dobrý násil. Co? Já nevím stavět akorát, a sofa mě to staví, ty pičo. No ale dobře, to čekáte a rank, ta smetánka jako dává dobro. Já nevidím kurva. Kde jste? Ty vole, ty padně, a tady je infantry, jo, halo. Tak pozor, tak to se král vrací do svého normálního prostředí, vela. Tak tohle dobrý mruz, vole. Zvedám, vela, p***. Vstávej, nudo, no, no, čo, jo, vstávej, nulo. Počkej, má se vyplay, vejce. Ne, má tam reprák, no. Má si infantry, vole. Já mám infantry, že jo. Já mám, vole, 3 sloty na níle. Tohle hlava. Crackhead. Te piču, skurva. Nějaký cíčkovaně. Tady v keři před náma. Pičo, rape jak David dostal, teda za pěka. Komu dostal 95 do chipsy. Samer. Pojď sem. Samer. Zajímavé, okay. Jaké pičo čekaj v buši, vole ty nule. Pičo, ADS God. Já jdeme editovat. Píče, to jak hraješ ty chcanko? Ještě ty píče, lick it. Ti pomoci, amatéra. A tady nějaký ty ptáhne. Dobrý, já to našeho malýho zmrda serva. To na něj nebo určitě. Píče, to je čárčka, je? Kam no. To je všechno, to je dobrý mruz. Kdyby jako taková meta, vole, byla, tak to bych, vole, jako dal comeback. Jdem. Vrta. Hej, my tohle kosíme, vole. Ty piče, ale tohle je mruz, kámo. No, jako tady, to je dobré požučňáníčko, no, když jsem zabanovaný. Tohle je jako zábava na dvě větky minimálně. Počkej, já mám pet. Jak se dělá taková tak sanka, jak season 4, vole. Okej. Okay. Jak Garek Maldík to zrobí? Dobale na to. Okej. Okay. Do píči, co? A já jsem to udělal, já jsem to udělal. Eric Maldík Technex. To je full 3, ale to nepoštíš, tak to hodí. Počkej, jak jsi to udělal? Dat. Nice. To je proti mě top Mitrander. Píčo. Ale, top Mitrander? Jo, bůh si pomoct. 39. Já mám flopry, já mám full fish. Počkej, já mám full heal, jenom to drž. Jo. Tak za něj, vole, vypálím zpátky, že jo. No počkej, tady jsou brinkle, tam jsou launchpady. Ok, crackhead. Mám menej se prvá, hej. Na spuště zóna. Píče, já pušuju zónu. Počkej, dám tady. Au! Teď děvka. Čakal. Okay, já mám leta. Dobrý. Kurva. Ty, pojď tam podkopat, to nestojí zase na tolika věcí, ne? Pičo, útočí tady na mě, vole. Že ty to pokopáš na hodně, na patro, vole, na hovno. Kdy jsi to, vole? Mám padl zase. Zasa minus. Jo. No díka. Fully boxed! Kámo, proč jsem nebyl ty bouncepady? Díka, pane. Já zapomínám na ten sprint, kámo, mě to těch spek mi utíká. Já jsem nesprintoval za celou hru ani jednou, vole.
Jak se dělá? Kolik jak jako žije, to je Lastria? To dostat kámo nějaký hole, já nevím co dáš to. Nějakej crack vole, crackhead? Co? Ale! Dobrý? Ale, ve mě na záda. No nemůžu, nemůžu. To nejde. No a tak píče, ne, to neresnu tady moc rychle. Ale. Ne, no, tak končí to. Co jsem to tady viděl za číslo? OK. Ale, Petro. Tak to, ale. Ale Mitro může vycucat zol gulsy, vole. Může se nabídnout ten pitel? Nemám čárčku. Počkej, oni se zase vrátil korál. Takže oh. Straight down. Ale. Aha. No tak se. Zaostřelil. Come on. Naked. To je celá banger zbraň. To je červené, jo. Já jsem skoro u tebe. Já vůbec nesprintu do píči. To zapomínám. Já budu bez prajova za nějaký debrát. Hola. Ala. Zjistí ten box. Tady. Jenom jak mám mark. Kurva. Ah. Ne. To je to. Ježiš. Já mám se radši čárčko. No. O, M-ko, to si až píču. Co bylo? No, to jsem snipe, no. Mám dědě jaké. Ah! Jaké. No, kam tam kopnu, že na ten fantr, mě to hrno. Když byla 24, tak na podstatě byla karanténa na mě. Pak už jsem měl ještě 300 lidí. To jsem na první hrál Ponko, za druhý Ponko bylo v píku a za druhý byla karanténa. Víš, jak se jako vysprém, až jsi asi daleko. Jsem dostal krechlej, tady. Třeba byla spray, než tam je dobrý kurva. No tam na ty, prde, nevidím. Pojď na ně. Mám bouncer? Já mám ráma. Píčo, banální vole, paju freestyle. A paju se má okrenka. Píčo, proč lezu? Za 30, no. Jsem rád, že ho dám za 30, vole. Máš to tak rád? Klink, knop. Tak. A, kam jste za žumpu? Case car? Už mám tak malo nábojů, z jakého důvodu? Pesá, ty jsi hungry, jak se ně, ty jsi hungry. Já nevím, na jakým tam tlačítku. BOOM! No, ne. U něj. Kuše. To je to u mě, to jo. Prosím. Ah! OK! Tak já jsem nás. Čekaj, já potřebuji finishy. Já budu muset hlavně pomáhat oh, s finishy. Tak takhle na Instagram. Ale až tak. Až na ID, jo. Počkej, jde se jako moje hávka. To je jako všechno. Fajtíte, noč.
Já mám to pořád nemám přebitý. BOM! Tady někde jsem slyšel, kolem je myslím. Vládí. Rakle. A zábl flint na kol. Na... Chudák, patři. Na jedno. Je to tak teda ať mat, ale zále jako. Ale jako nemůžu stavět, jo.